Děkuji, Sire, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji úctivě. Já teda musím říct, že s úžasem sleduju ty zprávy teďko justiční, dá se říct, nebo z těch soudů, protože ono toho je tolik, že nevím, co sledovat dřív, ať už je to ta kauza pana Dbalýho doktora, to je jako famózní, teď je ta čerstvá z Polchemie. Mám přitom pocit určitého uspokojení, protože já už jsem si kdysi myslel, že na tyhle věci nikdy nedojde. Teď na některý z nich došlo. Měl bych být vlastně rád, že teda spravedlnosti aspoň z části bude učiněno zadost, ale oni jsou to teda kuriózní případy. Dokonce je zajímavý, že jo, potom doktoru Rátovi, ten doktor Dbalý, zdá se, že ty lékaři mají silný zastoupení v té zločinnosti a je to takový sofistikovaný vždycky. Pak je tam to zlato, to mě taky fascinuje, že nějaký senátor údajně chtěl investovat do zlata, ale ono údajně se za to zlato chtělo vykšeftovat za nějakou pozici v nějaký firmě a tak dále. Ale co je velmi tristní, ale zase na druhou stranu zábavný, jsou pak ty výpovědi u toho soudu těch různých, ať už obviněných, anebo i těch svědků. Dneska mě doslova nadchlo, když jeden z těch obviněných si psal poznámky a on byl členem dozorčí rady té firmy a v tom spočívá taky ten jeho problém, tak tam má poznámky, kdy měli schůzky ty dozorčí rady nebo členové ty dozorčí rady, ale na otázku soudkyně, co znamená to DR a hodina a místo, tak říká, že to je zkratka pro slovo družba. Takže on si psal, když jde s kamarádama do hospody, že bude mít s nima družbu a vysvětluje u soudu jako družice. S tím zlatem vysvětlujou, že ten politik chtěl investovat a ten, co mu to zprostředkovával, se sice nevyzná ani ve zlatě, ani v investicích, ale ty mince mu sehnal. Jaký to neví, ale byli žlutý, tak mu je dál, ten si je prohlí a řekl, že jsou hezký. Ale jedno je na tom smutný, promiňte dámy a pánové, je to takový nechlapský. Jako něčím je to ohromně dětský až debilní.